Již 40. brněnské onkologické dny a 30. konference pro nelékařské zdravotnické pracovníky se uskuteční od 27. do 29. dubna v kongresovém pavilonu E brněnského výstaviště. Zcela určitě bych vybral ta témata, která budou otevřena na onkologických dnech třeba vůbec poprvé a mohou se týkat významně i našich pacientů. Je to téma integrativní medicíny v onkologii, které se bude zabývat jakýmsi komplexním pojetím našeho pacienta, to znamená nejenom tím nádorem a dalšími nemocemi, které pacienti mají, ale i tím, co dělají mimo ty naše ordinace, zejména například alternativní medicínou, co užívají, jaký to může mít vliv na jejich léčbu onkologickou. Někdy nám to dokonce může významně pomáhat, někdy nám to může ale velmi významně škodit. A tato problematika není příliš diskutována a na onkologickém kongresu bude vůbec poprvé, takže toto je jedno z témat, kterému bychom se chtěli věnovat. Pak to budou určitě problematika časného záchytu nádoru a screeningu. Víte, že od roku 2014 tady probíhá v České republice adresné zvaní osob, které nemají příznaky nádoru, aby se nechali vyšetřit, zda v sobě nemají již počátky rakoviny. Bude zde vyhodnocení tohoto programu. A v neposlední řadě to budou některé testy, které mají nám pomoci říci, jestli třeba pacientka s rakovinou prsu je v riziku návratu nemoci po chirurgické léčbě, zda máme zintenzivnit její onkologickou léčbu, nebo naopak můžeme působit poněkud méně, tak abychom nezvyšovali toxicitu. Takže celá řada těchto otázek zde bude zodpovězena na brněnských onkologických dnech. Všimla jsem si, že tam máte i několik zahraničních odborníků. Z těch byste upozornil na co? Zcela určitě bych chtěl upozornit na pana profesora Cusicka z Londýnské univerzity, který se zabývá celoživotně časnou diagnostikou nádorů a prevencí nádorů. Má velmi významné publikace. Bude hovořit o tom, jak je organizovaný screening a časný záchyt nádorů ve Velké Británii a přednese velmi významnou přednášku, vlastně to je jeden z objevů loňského roku, na možnosti využití prevence nádorů tlustého střeva pomocí aspirinu acetylsalicylové kyseliny. Důležitou součástí akce bude i vzdělávací akce s názvem Onkologická problematika v ordinaci praktického lékaře. Konference pro nelékařské zdravotnické pracovníky pak naváže na loňský úspěšný cyklus zaměřený na psychosociální podporu zdravotníků, aby byli lépe schopni odolávat stresu a zátěži. Ta publikace vznikala zhruba půl roku, protože po velkých oslavách 80. výročí založení Masarykova onkologického ústavu jsme se sešli a na takové přátelské besedě se vzpomínalo a byl tam taky pan inženýr Kiš, který začal vzpomínat na to, jak na onkologickém ústavu zkoušeli cytostatikum, které vyrobila brněnská Lachema. To byl takový zlatý věk brněnské Lachemy. Kdo se trošku vyzná, tak ví, že cytostatika se používají dodnes a že to je nesmírně drahý lék. Takže bylo v té době naprosto vynikající, že se tady našla skupina lidí. Z toho medicínského hlediska ji vedl pan primář Mechl, z toho, bych řekl, jako výrobně chemického zase pan inženýr Kiš. A tím to v podstatě jako začalo. Pan profesor Žaloudík říkal, no, paní docentko, to je takové zajímavé téma, co kdybyste to nějak napsala? Takže vznikla první nápad a začínala jsem skutečně tou kapitolou Příběh brněnské cisplatiny, což byly velké úspěchy i světové. Když jsem to psala, tak jsem měla před sebou v podstatě účastníky brněnských onkologických dnů, protože jsem věděla, že to dostanou do tašky. A tak jsem si pořád myslela, co by měl tak zhruba všechno vědět člověk o tom ústavu, který sedí na nejvýznamnější onkologické konferenci v zemi a kterou teda už 40 let pořádá tento ústav a třeba o něm ani moc nic neví. Tak. Kde všude jste hledala, krátce jednoduše? No, hledala jsem v pražských knihovnách, v olomouckých knihovnách, v Brně toho celkem moc není a potom jsem dala na kupu všechno, co se dalo, zhruba 30 ročníků sborníků, protože bohužel všechny neexistují už, což mě velice mrzelo. A potom 180 čísel klinické onkologie, tolik jich vyšlo za těch 30 let, co vychází.